Rádio Slovensko, Nočná pyramída. Pred 3 rokmi pobláznil Slovensko. Naša krajina mu, obrazne povedané, ležala pri nohách. Vo fínskych Helsinkách dostal slovenský hokej opäť na vrchol. Získal s národným tímom striebornú medailu. Teraz sa s našou reprezentáciou bude lúčiť na domácom šampionáte v Ostrave. Som veľmi rada, že pozvanie do Nočnej pyramídy prijal tréner hokejovej reprezentácie Vladimír Vujtek. Dobrý večer. Dobrý večer. Vladimír Vujtek je hosťom Nočnej pyramídy, takže hokeju bude patriť dnešné vysielanie. Pán tréner, my sme sa dnes popoludní už videli na zraze, takže aký máte za sebou deň? No tak měli jsme první trénink na tu poslední akci, kterou máme, kdy jedeme do Lotyšska na 2 přátelské zápasy nebo pohárové zápasy a jsou to vlastně poslední zápasy před mistrovstvím světa a potom už je jenom závěrečná část 3-4 dny před samotným mistrovstvím světa. Takže čo ste povedali vlastne aj hráčom? Bol ten dnešný zraz možno, že taký iný, lebo majú poslednú šancu sa ukázať a presvedčiť z vás, aby ste si ich vybrali do Ostravy? No tak přišlo několik nových hráčů, takže přece jenom to bylo trošku jiné než ty 4 týdny, kdy jsme trénovali vlastně se stejnýma hráčema, hrali se stejnýma hráčema tu soutěž a teď přišli ještě 3 hráči z NHL, přišel Tomáš Surový, že přece jenom se ten kadr trošku změnil, ale samozřejmě ještě pořád čekáme na 3-4 hráče, jestli se uvolní z Ameriky takže ti hráči pořád někteří o to místo v tom mužstvu bojují. Máte pocit, že chlapci už vedia naozaj, že ide do tuhého, že už to cítiť z nich, že fakt niektorí ešte bojujú o tie posledné voľné miesta? No tak samozřejmě oni tuší třeba, kdo zůstane, kdo nezůstane, to už ti hráči vycítí, ale ty 2, 3, 4 volné místa podle toho, kdo přijde, tak tam pořád jsou a pořád je o co bojovat. Je už večerná takáto hodina, vy v tomto čase už aj spíte, alebo teda je to ešte taký čas, kedy ste možno hore a rozmýšľate o hokeji? No, tak v tu dobu ještě nespím, ale už se tak chystám pomalu, ale samozřejmě, když se usíná, tak už teď, před 14 dny před mistrovstvím světa, už se myslí na ten hokej, už se myslí, jak ty 5 složit, jak to se stavu dát dokupy a no, už je cítiť to mistrovství sveta. Aké pocity dnes prevládajú? Už sme to spomínali, prišli 3 hráči z NHL, čiže prišla trošku kvalita, ale na druhej strane sme sa dozvedeli, že nepríde Zdeno Chára, veľká opora týmu, obranca. Tak my už jsme to tušili víc jak týden, protože jsme byli s ním ve styku a věděli jsme, že má problémy, že má něco naštipnuté v kotníku a když je tam ta zlomenina, tak se to těžko vylečí za 14 dnů a dneska přišla zpráva od Zdeny, že to má v dláze a že 2 až 4 týdny bude trvat lečení. Aj keď ste to už možno tušili, ale tá neúčasť Zdena Cháru ako nejak narušila tú koncepciu tvorby týmu? Narušilo to? No, tak samozřejmě, že Zdeno je osobnost a osobnost do kabiny hlavně, tam bychom potřebovali takového lídra, kterému všichni věří a všichni mají úctu k němu a on tu kabinu umí udělat a to nám trošku samozřejmě bude chybět, ale já věřím, že se najdou další hráči, kteří to taky zvládnou. Už máte napríklad aj v mysli, kto by mohol byť kapitánom? Už toto všetko máte tak prediskutované, možno sám so sebou? No mám, ale ještě jsem to neřekl hráčům, tak to nechci říkat do rady a přece jenom první všechno by měli první vědět hráči. Na tréningu, čo ste videli hráčov, že teda boli v poriadku, tešia sa, že sú to posledné 2 prípravné zápasy, že možno, že ten náročný 6-týždňový blok tej prípravy sa končí? No tak měli jsme trošku problémy v těch posledních zápasech, pro zraněných bylo takových lehce zraněných a čekali jsme, v jakém stavu dneska přijdou a potěšilo nás, že kromě Marcinka všichni přišli zdraví a všichni trénujou, takže si myslím, že ten zdravotní stav se zlepšil a ten trénink, že měl úroveň. Hudáček, brankár, trošičku má nejaké menšie problémy. Už ste hovorili na zraze, že možno nepocestuje do Lotyšska. Vyzerá to tak, že nepôjde? Tak na to jsem trošku zapomněl, že se o hračích v poli, tak Jula Hudáček má problémy. Hodně se to zlepšilo, říkal, že víc jako 70% to je lepší, ale do toho Lotyšska mu ani lékaři nedoporučili jet, takže počkáme a myslíme si, že příští týden už bude zdravotne plne v pořádku. Trošku sa aj obávate, lebo predsa len je to brankár, ktorý mal formu aj vlastne v tej sezóne, aj teraz v tých zápasoch to ukazoval. Nie je to asi príjemné takto tesne pred šampionátom, aby brankár mal problémy? Samozřejmě není. Teď Laco byl 10 dnů nemocný, teď zase
Julo Hudaček a takže trošku ty problémy to dává, ale myslím si, že oni ti kluci, když chytali celou sezonu, takže jim ten týden 10 dnů neublíží, ještě mají přece jenom jeden týden před mistrovstvím světa, Laco 2 týdny, kdy už jsou v plném tréninku, takže si myslím, že tu formu zesílí hodně rychle. Dneska se nám bohužel zranili Konrad na tréninku, takže uvidíme zítra, jak jeho stav vypadá. Niečo vážnejšie, alebo len... Nemielo by to nic vážného, je to nastřelené koleno, je tam nějaký otok a já myslím, že tak 3-4 dny a bude všechno v pořádku. Bude mať vlastne kto v Lotyšsku chytať? No, tak to uvidíme zítra. S tými brankármi je taká zvláštna situácia. Na začiatku sme si mysleli, že naozaj máme taký pretlak a teraz zistujeme, že pomaly, aby sme ešte ďalších volali. No, už není kde volat, protože samozřejmě Halak je ve hře, ale ten asi půjde daleko v NHL. Další brankaři už skončili, včera se zranil, předevčírem se zranil Hamerlik, který ještě byl jediný brankař, který chytá ještě teď v tu dobu, v té soutěži, takže skutečně není už kde brát, ale je tam mladý Godla ještě, takže ten s náma trénuje a v nejhorším případě by s náma jel i do Česka. A ešte sa opýtam jednu otázku, lebo vy ste hovorili, že teda sú možno, že ešte k dispozícii hráči z NHL, ktorí by možno vypadli v tom prvom kole play-off, ale aj Vladimír Dravecký, ten hrá v finále Českej ligy a sme sa teraz pred pesničkou rozprávali, že asi vás veľmi nepotešil tým dnešným výsledkom, lebo Třinec vyhral a vlastne séria pokračuje a vo štvrtok sa rozhodne o českom majstrovi. No, Vlado dal gól ještě, takže se mu zase dařilo, hraje tam velice dobře a samozřejmě je to těžké potom budou hrát na 7 zápasů, to finále je otázka, jak to dopadne, ale ty emoce už se tam dost vydají v tom finále a my mu přejem teda, aby uhrál to finále, aby vyhrál, aby získal titul, ale pro to národní mužstvo je to takové trošku nebezpečné, že on se doplní to mužstvo vlastně až v samém závěru a trošku ten jeden vrchol emočne už bude mať za sebou. No. Takže aj vy by ste ho potrebovali možno vidieť alebo oťukať sa, ako by pôsobil v tých prípravných zápasoch? No tak chtělo by to aspoň 1-2 přípravné zápasy, kdyby odehral, ale na to už není čas. Hokejové majstrovstvá sveta v Prahe a Ostrave sa blížia, štartujú už na budúci týždeň v piatok. Tvorba mužstva na šampionát je veľmi dlhodobý proces, takže pán Vujtek, kedy ste vy položili základy mužstva, ktoré sa teraz pripravuje na šampionát? Tak já jsem tady 4. rok a my v podstatě celou tu dobu, co tady jsem, tak si hledáme takové ty mladší hráče na ty turnaje, které jsou v průběhu sezóny a takové ty talenty z 20, které přišli a kteří by mohli do budoucna hrát ten mezinárodní hokej a myslím si, že se nám povedlo vytáhnout dost těch hráčů, o kterých se třeba pochybovalo, že by to mohli hrát a za ty roky, vlastně celé ty roky budujeme určitý směr a myslím si, že ti hráči nám teď už dozrávají a několik se už jich objevilo na těch posledních mistrovství světa a samozřejmě z těch turnajů potom vybíráme do té první přípravy, kdy ještě ti kvalitní hráči hrajou semifinále, finále ligy, kdy ještě nejsou hráči z Ameriky, nejsou hráči z KHL, tak zase ohráváme na tom mezinárodním poli a vždycky čekáme, kdo nám z nich vyskočí a kdo nám třeba se dostane až na mistrovství světa. Tento rok bola taká špecifická situácia, pretože už na tom prvom zraze sa stretol veľmi silný tím. Bolo to spôsobené možno aj tým, že Slovan nepokračoval ďalej v KHL, aj teda mnohí rôzni hráči. Takže úplne odlišná situácia oproti tým predchádzajúcim rokom. Áno, samozrejme, dneska nám skončilo spousta hráčov, nám skončilo už 4 týdny před prvním soustředěním, nebo vlastně 5 týdnů, a my jsme pak to soustředění trošku posunuli dopředu, aby ti hráči se už dostali na led. Takže pro ně je to vlastně taková nová letní příprava, nebo příprava před sezóní, kdy po 4-týdenním odpočinku zase měli vlastně 6týdenní přípravu na to mistrovství světa. Na jedné straně je to těžké pro ty hráče 2krát za rok se připravovat na takový určitý vrchol, ale na druhé straně se můžeme ty hráče připravit docela kvalitně. Na jednej strane ťažké pre hráčov, ale ťažké aj pre trénerov, lebo máte k dispozícii oveľa viac hráčov, ale na šampionát už ide iba ten konkrétny počet a musíte niekomu možno aj po tých 6 týždňoch povedať, že ďakujeme pekne, ale tento rok nie. No tak to je to nejhorší na té trénerské práci, že ti kluci se 5-6 týdnů připravují a pak se jim musí říct, přijede hrát z Ameriky a prostě ty musíš domů, nepojedeš na to mistrovství světa, je to kruté.
ale bohužel je to u všeckých mužstev a všichni to tak mají a zase na druhé straně ti, co zůstanou a přežijou to, jak v uvozovkách, tak ti potom jsou zase připraveni tak, jak si to trenéři přejou. Prostě ten systém hry mají zažitý a takže i pro toho trenéra je to pak výhoda. Kedy vás čaká vlastne, v ktorý deň oznámite tú definitívnu nomináciu, kedy vás čaká to naozaj klasické veľké vyraďovanie? Tak ono už nebude tak veľké, ono to tak postupně se vyřazovalo a teď samozřejmě po tom Lotyšsku přijdou další změny, protože už budeme vidět, jak vypadá NHL. Máme 5 pětek mužstvu, musíme mít 4 a 2 útočníky navíc, tak už z toho vyplývá, že ty 4 hráče bude muset vyřadit z toho kadru. Po případě, když ještě někdo přijde z Ameriky, tak i další, a takže to vyřazování bude zase bude pokračovat. A samozřejmě potom Lotyšsku a potom ještě 5 dnů do mistrovství světa. Tam ještě v Americe ještě běží soutěže. Budeme vidět, jestli někdo vypadne z té NHL, z toho prvního kola, nebo i AHL, která se tam hraje, kde máme Marinčína například, máme tam Hrivíka. Taky je sledujem, takže možná i z toho přijde nějaký hráč, tak podle toho se to bude všechno odvíjet. Pán trenér, vy už máte v hlave jasno v tej zostave, alebo máte ešte nejaké 2-3 otázniky? Tak já mám v podstatě jasno, ale samozřejmě ty otázníky můžou nastat s tím, jestli ten hráč může přijet, nebo nemůže. Zatiaľ máme 3 hráčov v NHL, vo štvrtok priletí Daňo, ak sa niečo nezmenilo, mal by prísť? Áno, ve štvrtok by mal priletět. A na budúci týždeň sa pripojí k týmu Marian Gáborík. Koho ešte zo zámoria vy by ste si tak predstavovali, že by ste ešte chceli? Kto by nám tak zapasoval do toho týmu? Tak v každém případě Tomáš Tatar. Prečo? No ten už hrál na 2 mistrovství světa, hrál velice dobře a do toho týmu patří a do toho týmu jakoby se hodně sednul tím stylem hry svojím. Letos se hodně prosadil v NHL a myslím si, že s Marianem Hosou jsou nejlepší naši hráči, slovenští hráči v té NHL. Takže určitě by tou produktivitou svojí by nám hodne pomohl. Tak uvidíme, že či príde Tatar, ale určite príde Marian Gáborík, veľký hráč, ktorý odohral v reprezentácii veľa, zatiaľ nemá s národným týmom nejaký veľký úspech, ale vy ho zažijete vlastne vo svojom týme prvýkrát. Áno, ja som ho ešte neměl, ja som měl nominaci na olympijské hry, ale potom sa zranil, nemohl přijet a na mistrovství sveta za ty 4 roky jede poprvé. Vy sa na to tešíte, alebo aj sám ste vlastne zvedaví, že ako si sadnete, je to dôležité asi? Tak samozřejmě jsem na to zvědavý, neznáme se zase tak úplně dobře, viděli jsme se párkrát jsme spolu debatovali, i v Americe jsme se potkali, když jsem tam jezdil na inspekční cesty a potkáme se sem tam v Trenčíně, protože do Trenčína jezdím často a přes leto Marian tam žije, takže se vidíme, ale na ledě jsem ho ještě nezažil, neznám jeho reakce na střídačce nebo v kabině, takže to všechno bude pro mě trošku nové. Každý rok je to vlastne tak, že v týme máte aj tých skúsených hráčov, ale vlastne aj tých mladíkov v tejto sezóne. Možno povedať nejaké 2-3 mená, ktoré vás naozaj upútali, že majú veľkú budúcnosť aj pre národný tým? Tak v letošní sezóně udělala 20 velký úspěch s těma bronzovými medailema a tam jsou šikovní hráči, že ať je to Revaj, ať je to Jaroš, je tam ještě Černák, který bohužel je teď zraněný, nemůže se zúčastnit ani mistrovství světa 18, velký talent slovenského hokeje. Byl tam Cehlary, kterého jsme taky zkoušeli tady na tom v těch přípravných zápasech, takže to si myslím, že je taková budoucnost slovenského hokeje. Vladimír Vujtek, tréner slovenskej hokejovej reprezentácie, je hosťom dnešnej nočnej pyramídy. Blížia sa nám majstrovstvá sveta v Česku a pán tréner, pre vás budú naozaj výnimočné. Možno povedať, že v domácom prostredí? No určitě, já jsem v Ostravě vyrůstal a jsem nakonec jako trenér z Vítkovice mu otvíral tu halu v roku 86 nebo 7, já už přesně nevím. Tenkrát to byla super moderní hala na tu dobu a ona zůstala moderní i teď po těch spousty letech a já tam znám každý krok, já jsem tam dlouho trénoval a v podstatě tam chodím na každý zápas, když jsem doma i teď na Vítkovice se dívat a myslím si, že i ti diváci mě tam znají a že jsem přesvědčený, že tam budeme mít domácí prostředí. A ste si niekedy pomysleli, možno, že v tom roku, keď ste tú halu otvárali, že príde ten moment, že ja tu budem trénovať nejaký národný tým a budem na majstrovstvách sveta? No tak to ne, to jsem byl mladý začínající trenér, poprvé jsem byl v Vítkovicích, tenkrát
já si myslím 3 roky, nebo 4 roky po kariéře, když jsem začínal trénovat a to taky nedopadlo moc slavně tenkrát. Ta moje první štace ve Vítkovicích, ale pak jsem se tam vrátil a pak už jsme měli i úspěchy a byli jsme 2krát ve finále, v semifinále, takže ty úspěchy tam nakonec přišly, lidi se tam, z kraje tam moc lidi nechodili, tak prostě se jim to zdalo takové nehokejové, široké, velké, ale pak se naučili chodit, když jsme začali mít určité výsledky a když ta hala je plná, tak je tam perfektní prostředí. Tak už ste hovorili, že dosiahli ste tam aj úspechy, tak treba to preniesť vlastne aj teraz, nie? Asi nič viac by ste si neželali, ako byť úspešný tam, kde ste vyrastali a kde ste viac menej doma? No tak samozřejmě, to si přeji každý trenér a malo komu se to povede, aby mohl vlastně završit takovou tu kariéru před domácím publikem na domácím hřišti a samozřejmě, že tam ještě ten úspěch do toho, tak je to tým tumplem krásné. Aký bude v Ostrave šampionát? Možno povedať, že tam poznáte každý kúsok? Já myslím, že bude výborný, že tam bude tam spousta slovenských diváků, ale i ti ostravští diváci jsou velcí fandové hokeje a já si myslím, že všechno tam bude klapat. Aj pre vás možno niečo výnimočné, boli ste už na šampionátoch, ale teraz vlastne budete mať blízko rodinu, kamarátov, takže to je výhoda, či skôr aj nie? No tak já si to nepřipustím, jak je šampionát, tak já chci mít všechno stranou, já nebudu zvedat telefony na to, aby jsem zhaněl listky a prostě takové ty věci kolem. To prostě z toho se chci oprostit, si být jenom s manšaftem a věnovat se jenom tomu hokeji. Občas si odskočíte aj domov nedaleko, bývate v Klimkovciach, to znamená, že aby ste načerpali nejakú možno inú energiu, či nie? Já myslím, že ani ne, že hlavně ten začátek, tam je za prvních 5 dnů jsou 4 zápasy a to bude takové hektické, my to máme trošku letos našlapané o jeden den, máme menší odpočinek, ty zápasy jsou víc nauštěné a jak jsem říkal, za 5 dnů 4 zápasy a to bude pořád sledování videa a příprava už na další zápas a sotva se skončí, tak už se to musí probrat a už se to musí zanalyzovat a už se musí připravit ta sestava na další den, takže těch 5 dnů bude strašně náročných. Už sme hovorili, že v Ostrave bol šampionát v roku 2004. Slovákom sa práve v Ostrave darilo, hrali tam výborný hokej. Vy si ako na ten moment spomínate? Já docela to vidím ještě před očima. Já jsem tenkrát byl v Akbarsu Kazaň. Trénoval jsem Kazaň, měl jsem tam asi 5 kluků z té Kazaně a byl jsem tam na celém šampionátu, viděl jsem všechny zápasy a musím říct, že právě těm Rusům se tam vůbec nedařilo, že tam nepostoupili ani ze skupiny a Slovensko tam tenkrát mělo velice dobrý tým a hlavně hrali velice dobrý hokej. Tam byla jeden takový zadrhlnec kraje, že já jsem přišel do hlediště a to hlediště bylo prázdné v první třetině. Já jsem říkal, co je, nepřišli diváci. No a ono se nedostali přes ty kontroly a přišli až na druhou třetinu, že toho prvního zápasu tam nějak později pustili k tým turniketům a bylo to jako zvláštní. Sa na poslucháčské otázky. Lukáš Spiešťan sa pýta, že keď by v prvom kole vypadol New York Islanders, tak či by si pán trenér vedel zaradiť do zostavy brankára Jaroslava Haláka? No, samozřejmě, že my ho sledujeme, ale to z vynikající sezónu a samozřejmě, že bychom ho oslovili. Nedělá se to teď, jako v tu dobu oni nechtějí moc mluvit a chtějí se rozptylovat, ale v době, kdyby skončili, tak první telefonát bude do Ameriky. Takisto sa nám tu pýta poslucháč Fede, že či počítate s Marekom Hrivíkom, ktorý teda hrá v AHL, ale keď by náhodou vypadol? Ano, máme ho v hledačku, už byl s náma loni na mistrovství světa. Samozřejmě v tu dobu už budeme mít, kdyby se to povedlo, on vypadnul, v tu dobu už budeme mít dost ucelený kader, takže uvidíme, jestli tam bude místo nebo ne. Budete si držať vlastne tie voľné miesta pre prípadných hráčov z NHL? No, pokud bude ta šance, že můžou přijet, tak určitě 1-2 místa podržíme. A ešte sa pýta Vlado, bude Marian Gáborík v prvej formácii? Tak možná, že bude, ale já to tak nějak nedělím. První nebo druhá formace, jaký v tom je rozdíl. Prostě na let se dostane stejně, jak z první formace, tak z druhé a tam je jenom otázka toho, kolik se mu dá třeba času na přísilové hry. A myslím si, že jak ta první, tak ta druhá dostane stejně prostoru, takže určitě bude v prvních 2 formacích. Naším veľkým problémom sú centry, takže v čom je ten problém
kde nastala tá chyba, že ich nemáme? Ja neviem, oni proste si myslím, že v slovenskom hokeji nikdy moc nebyli Jožka Štempel a tíhleti ešte tá generácia ešte jeho, ale potom sa vytratili takové tí konstruktívní centri, že my máme centry, kteří hodně nabrusli, hodně vybojují v obraně třetí puku, ale prostě na té rozehravce, na tom, aby něco vymysleli takového zvláštního, jak už jsem říkal, ten Jožka Štempel, Robo Petrovický v určitou dobu, Palo Demitra, když to ještě hrál v centru, tak to nám trošku teď chybí. Ku kormidlu ste prišli v roku 2012, teraz ste avizovali, že vás čaká rozlúčka so slovenským národným tímom. Stále to platí? Samozřejmě, jsme už tam mluveni delší dobu, že jsem prodloužil tu smlouvu jenom o rok. Bylo to mistrovství světa v Ostravě, hodně mě to lekalo, hodně, já jsem dost při tom rozhodnutí dal na to, že to bude v Ostravě a já se na to těším a doufám, že ta rozlučka bude úspěšná. Pán tréner, bolo ťažké si povedať, áno, stačilo, títo 4 roky na Slovensku boli dosť. Tak já jsem prvé řadě musím říct, že jsem rád, že jsem tu nabídku dostal, pracovalo se mi tu velice dobře a pracuje se mi tu velice dobře a já jsem ale nikde nebyl 4 roky, nikde jsem se nezdržel tak dlouho, já si zastávám názor, že trenér má být u mužstva 2 na nejvíc 3 roky a teď jsem to možná podruhé ve své kariéře protáhl na 4 roky. V prípade úspechu, ktorý si naozaj všetci želáme, mohli by ste zmeniť to rozhodnutie? Ne, už jsem to změnil loni, kdy už jsem předpokládal, že loni skončím a je to definitivně. Máte nejaký tip, koho by ste odporúčili za svojho nástupcu? Ne, nechci se do toho plést, to necháme už na nové vedení slovenského hokeja. Ani vás nikto neoslovil, že či by ste náhodou s niekým nepomohli? Tak zatím ne, já se tím ani nezabývám teď, já se teď zabývám mistrovstvím světa a vůbec neuvažuji o tom, co bude po mistrovství světa. Pán trenér, znamená to aj koniec vašej takej bohatej trénerskej kariéry, alebo teda vy by ste si ešte pri hokeji vedeli predstaviť nejakú prácu? Tak neřekl jsem konec definitivně, ono se nemá, nikdy neříkej nikdy a už jsem se několikrát rozhodoval, že skončím s kariérou a potom jsem se stejně vrátil. Takže nechci to zakřiknout, ale tak samozřejmě, že bych si dovedl představit třeba i nějakou roli u toho hokeje a už ne třeba takovou náročnou a kdyby ta nabídka byla taková seriózní a líbila by se mi, tak bych byl schopný ji přijat. Čo si dávate za cieľ? Ako sa chcete v Ostrave rozlúčiť? Tak v každém případě nedostat se do čtvrtfinále by byl neúspěch. Slovenské mužstvo si myslím, že má na to, aby postoupilo do čtvrtfinále a ta hranice čtvrtfinále je hranice mezi úspěchem a neúspěchem na tom mistrovství světa. Samozřejmě, když se to mužstvo dostane do toho čtvrtfinále, tak potom v tom vřelcových bojích už je možné všechno, už se může povést zápas, nebo bohužel naopak, ale tam už se může stát všechno a už jsme to dokázali před 3 rokama, dokázali to Švýcaři rok po nás, kdy se dostali do finále. A druhá věc, kterou je třeba zmínit, že my letos bojujeme o olympijské hry příští, takže to čtvrtfinále by nám zaručilo i účast na olympijských hrách. Už bolo aj nejaké sedenie s vedením zväzu, že dal vám zväz presné podmienky, že ako by sme mali skončiť? Ne, o tom jsme se nebavili, chceme být úspěšní a úspěšní, to znamená, první ten úspěch znamená čtvrtfinále. Máme tu opäť aj poslucháčské otázky. Chce sa nám Marek z Bardejova opýtať, že či vám dalo niečo nové to kormidlovanie pri slovenskej reprezentácii? Tak určitě je to jiná práce než u ligového mužstva. Ligové mužstvo se pracuje společně 8-9 měsíců a každodenně, a takže ta práce je taková jiná, ten trenér si může to mužstvo víc připravit podle svého, tu taktiku připravit podle svého, ale na druhé straně zase nedostane ty nejlepší hráče a přece jenom s těma nejlepšíma hráčema se líp pracuje a dá se je připravit třeba za ten měsíc, který teď máme k dispozici. A chce sa spýtať tiež poslucháč, že s akými typmi hráčov sa vám najlepšie pracuje? Máte to nejako vymedzené? Tak ja mám rád takové konstruktívní hráče, takové to, co umí sami tvořit a prostě propracovat se kombinačně, kteří umí pracovat kombinačně a v tom mi strašně sedlo Rusko, že tam tí hráči jsou
velice vyspělí takticky a kombinačně a tam se jenom ukázalo nějaký vzorec a oni to byli schopni hned realizovat. Pán tréner, máte aj nejakých obľúbených hráčov? Môže tréner mať obľúbených hráčov aj v reprezentácii? A tak má vždycky, prostě po těch letech vždycky přijde, proto říkám, že má tréner zůstat 2-3 roky delného u toho mužstva, protože přece jenom tí hráči, co mu něco dokázali a něco za něho odvedli, tak těžko se pak třeba s nima loučit, když jim ta sezona nevyjde a když nehrajou to, co hráli 2-3 roky zpátky, takže potom tam trošku té neobjektivity do toho může přijít, i když se trenér snaží to nebrat na to zřetel, tak je fakt, že těch 5% tam vždycky hraje roli. Brankár Jan Laco, to je možno, že práve taký hráč, ktorému ste za veľa vďační a tiež sa pýta náš poslucháč, že teda, či má stále tú veľkú dôveru a vy ste už nieraz sa vyjadrili, že má? Má, samozřejmě, chytá velice dobře v Rusku a té KHLC, ne v Rusku, ale v Kazachstanu dneska a měl tam dobré výsledky, byl tam jednička v tom klubu a já si myslím, že i tady v těch přípravných zápasech, když byl s náma, tak podal velice dobré výkony a on už je takový brankař, který už když stojí v té brance, tak už ho tam ti, co ten soupeři cítí. Poslucháči nám píšu rôzne otázky, ale aj poďakovania. Želajú vám veľa úspechov, veľa zdravia a vlastne, že píšu za celé hokejové Slovensko. Veľké ďakujem, to je naozaj vo veľa mailoch a fakt tí poslucháči si vás vážia za to, čo ste dosiahli. Hokej bude od budúceho týždňa dominovať na Slovensku. 1. mája sa v Prahe a Ostrave začínajú majstrovstvá sveta a budú v poradí 4. pre trénera nášho národného tímu Vladimíra Vojtka. Ako sa pozeráte na tie roky strávené pri slovenskej reprezentácii? Tak já se na ně dívám velice pozitivně, i když zrovna některé mistrovství světa, některé nominace nebyly podle mého vkusu, protože se hodně hráčů omlouvalo. Nebylo to na prvních mistrovstvích, tam prostě kromě možná 2 hráčů všichni přijeli, které jsme oslovili a taky to mistrovství světa bylo nejvydařenější a povedlo se taky zaslouhu toho, že tam byly ty osobnosti Chara, Šatan, Hanzuš, kteří dali tu kabinu do pořádku a prostě měli tam pozitivní myšlení a tam ta parta šlapala skvěle. Byl tam vynikající brankář Laco, kterého se tam vlastně objevilo pro ten mezinárodní hokej a ty další mistrovství už byly trošku poznačené, nebo hodně poznačené tím, že se hodně hráčů omlouvilo, prostě z různých důvodů nechtěli na ty mistrovství jet a letos zase je situace, se vrací do toho, jak byl první rok, že letos se nám v podstatě neomluvil ani jeden hokejista, který byl zdravý. Často myslíte na ten úspech v Helsinkách? No samozřejmě, možná se to povede jednou za život, že se člověk dostane do finále mistrovství světa a my jsme tam vyhrali 7 zápasů v řadě, což se povede jenom skutečně vynikajícím mužstvům. Samozřejmě v tom posledním zápase s Ruskem už jsme nějak neměli tu morální sílu, bych řekl, na to, aby jsme se tak úplně plně soustředili po těch, 15 hodinách od zápasu s Čechama. Tak tam jsme potom nestačili ty poslední 2/3, chvilku to bolelo, že jsme byli slabší, ale hned 5 minut po tom zápase jsme si uvědomili, že vlastně jsme dokázali hodně a převládala ta radost. Ovplyvnila vás výrazně ten úspěch vlastně do té další práce? Tak nedá se říct, že ovplyvnilo, protože jsme věděli, že každý rok je jiný a že přijdou zase problémy a každý rok se to mužstvo skladá dost těžko, protože a to mají všechny mužstva, to nechci si stěžovat jako na Slovensku, že prostě ti hráči přicházejí až na poslední chvíli a vlastně do posledního týdne ten trenér neví, jestli mu přijdou 3-4 hráči z NHL nebo nepřijdou a tím je to mužstvo dost jako ovlivněné a ti hráči taky přijdou třeba už v takových, kdy ty emoce už z nich vyprskaly tam v té NHL a musí znova hledat motivaci a možná se to projeví v prvních 2 zápasech na to mistrovství světa. Takže to se všechno musí sejít, no pokud se to nesejde, tak potom ten úspěch není. Prečo sa nepodarilo nadviazať na tú helsinskú medailu, možno podobným úspechom v tých ďalších rokoch? No, já už jsem to naznačil, hodně omluvenek, že ten druhý rok 13 hráčů se omluvilo, loni dokonce 23, takže to je strašně moc a Slovensko přece jenom tak velkou základnu nemá těch hráčů, jak mají možná ty světové mužstva, ať je to Rusko, ať je to Švédsko, Finsko,
ale o Kanade a Americe ani nemluvím. Že? Čo si budete najviac vyčítať, že sa vám nepodarilo pri slovenskej reprezentácii dosiahnuť? No tak samozrejme olympijské hry, ty sa nám nepovedli, tam proste ne všechno klapalo tak, jak mělo a i ta nominace byla taková jiná, prostě musí být 6 týdnů před olympijskými hrami a ta forma hráčů se mění za těch 6 týdnů a je tam strašně moc času na různé ty debaty a kdo měl jít a kdo neměl jít a to právě na tom mistrovství světa není, tam se nominuje 3 dny před mistrovstvím světa a už se začíná hrát a už se debatuje spíš o těch výsledcích. To sme už aj odpovedali na Tomášovú poslucháčskú otázku, že čo boli príčiny, prečo nám napríklad nevyšla spomínaná olympiáda v Soči. Máme tu ďalšiu otázku, že čo vás inšpirovalo k tomu, aby ste sa stali trénerom? Tak já jsem vlastně už v době své kariéry uvažoval o tom, že budu po kariéře trenérem a už jsem si posledních 5 let té kariéry už jsem si dával do hlavy, jak ti trenéři se chovají v manšaftu, jak působí na tréninku, jak působí při zápase, jak působí v kabině. A vždycky jsem si tak analyzoval, co bych asi já udělal, kdybych byl na jejich místě, jestli tohleto by jsem si vzal, tohleto by jsem si nevzal. To není dobré, to je dobré z mého pohledu a já jsem se vlastně už těch posledních 5 roků připravoval na tu trenerskou práci a taky vlastne ze dne na den som sa stal hráče trénerem. Možno aj tá trénerská práca sa mení a máme tu zasa ďalšiu otázku, že vlastne každý šport sa trošku viac a viac prepracúváva do tých ďalších detailov a že či máte niekedy pocit, že nestíhate niektorým novinkám, čo sa týka techniky a treba to aplikovať možno aj do toho hokeja? Tak samozrejme, že sa to hodně mění se to za celých ty 33 let, co vlastně jsem na tom trenérském můstku, tak se hodně věcí změnilo, hlavně v tom tréninkovém procesu z kraje. Když jsem ještě jako já končil, tak se ještě hodně na tréninku hrálo na 2 branky mezi sebou. Dneska už se to skoro vůbec nedělá, dneska už se nacvičují jenom už různé kombinace, různé styly a ty tréninky se změnily i v létě, se hodně změnily ty tréninky. My jsme běhali ještě takové ty dlouhé štreky, 400 a 1500 a dneska se to téměř neběhá nebo vůbec neběhá. Takže celý ten systém je propracovaný úplně jinak a dneska jsou ti trenéři pro tu přípravu na suchu specialisté, už to nedělají ani tak trenéři hokejoví, tenkrát jsme si to dělali všechno sami, takže toto všechno se změnilo, úplně jiný styl tréninku síly, takže hodně věcí se na to mění. Samozřejmě, že určité trendy už mi pomalu unikají, proto tam mám mladé asistenty, kteří mi s tím pomáhají. Posledná otázka teraz od Zdena z Košíc, že či by ste nechceli trénovať Slovan Bratislava, keby vás oslovili? Děkuju, nechtěl, už nechci. Ne proto, že je to Slovan Bratislava, ale protože už nechci trénovat prvoligový klub denodenně, jako byt na ledě a denodenně pracovat s těma hráčema, no to už se necítím. S Vladimírom Vujtkom sa rozprávame o blížiacich sa majstrovstvách sveta v hokeji, ale poslucháči píšu a zaujímajú ich rôzne otázky. Silvia sa pýta, aké máte záľuby, čo rád čítate, aké máte radi jedlo? No tak já zalíb zase je to sport a prostě se rád dívám na tenis, na fotbal a chodím aktivně ještě hrát tenis, sice jenom 4 už dvojhry už nehraju, na to už se necítím. Pokud se týká té četby, tak já ty autobiografie třeba rád čtu o sportovcích nebo známých lidech. Teď jsem zrovna měl jednu o Ivanovi Lendlovi, mimochodem se dobře známe z Ostravy. No a pokud se týká jídla, tak já nejsem vybíravý, já jim všechno, ale takový králík prostě s knedlíkem domácím a ze zelín, tak to si nedám. To si dám chutnať. Už ste hovorili o tých autobiografiách, že ich radi čítate, takže či neplánujete náhodou o sebe napísať knihu, sa tiež pýta Silvia. Tak jednu dobu jsem o tom uvažoval, když jsem působil v Rusku, tenkrát mě k tomu tlačil trošku jeden ruský novinář, který říkal, proč o tom nenapíšeš něco o tom, jak jsi přišel do Ruska, jak to tady vypadalo, jak ses tady zabydlel. No a trošku jsem to měli v hlavě, ale nevím, asi už ne.
Ďalšia otázka je, že či po semifinálovom zápase s Českom v pamätnom roku 2012 ste neboli nejako negatívne ohováraní, keďže Slovensko zdolalo Česko, tú vašu krajinu? Já bych řekl, že nebyl. Já mám dost známých tam, aspoň na Ostravsku, kde žiju. A ti známí mi spíš gratulovali, že se nám to povedlo. Samozřejmě, že fandili Česku, ale vzali to, že jsme hrali dobrý hokej a že jsme uspěli, že jsme v tom zápase byli lepší a přali ten úspech. Ďalší poslucháč sa pýta, že s ktorým ligovým klubom sa vám počas trénerskej kariéry najlepšie pracovalo? Tak když vemu v Česku nebo v Československu, že já jsem zažil ještě trenerskou práci v Československu taky, tak to samozřejmě byly rodné Vítkovice, kde jsem znal celé prostředí, hrál jsem tam dlouhé roky a dosáhli jsme i dvakrát na finále a jednou ještě československé, jednou české a pokud můžu říct úplně nejlepší klub, který jsem trénoval a v kterým jsem dosáhl taky nejlepší úspěchu, tak to byl Lokomotiv Jaroslavl, kdy jsme 2 roky po sobě byli šampioni Ruska. Koho považujete za najlepšieho hráča v histórii samostatnej Slovenskej republiky? No tak těch hráčů bylo víc a prostě v tu dobu jsem zase tu slovenskou ligu tak moc nesledoval, když tady byli ti velcí hráči, ale samozřejmě sledoval jsem je na mezinárodním poli, na mistrovství světa a v NHL, takže bych mohl jmenovat spoustu těch hráčů, že od Pala Dimitry přes Šatana, přes Štimpla, přes Palfiho, přes Višňovského, že Cháru, prostě těch hráčů je hodně. Aká je vaša najobľúbenejšia farba? Jo, tak to se už mě stalo spousta lidí. Já bych řekl, že modrá. Prečo? Nevím, tak nějak mi teď padla. Ale aj mne sa páči modrá. Poslucháči sa veľa pýtajú aj na tvorbu toho nášho tímu. Napríklad Vlado sa pýta, že či má isté miesto v reprezentácii Jan Sikora. Kdyby tady začal jmenovat ty hráče, kteří mají jisté místo a kteří nemají jisté místo, tak už bychom mohli vyhlasit tu nominaci a přece jenom ta se bude dělat až za týden nebo za 10 dnů. Ostane spoluformácia, ktorá bola minulý rok mimoriadne efektívna, Miklík, Viedenský Révaj, alebo sa Révaj posunie k Naďovi. Samozrejme, teraz aj vidíte, že ľudia sa zaujímajú o hokej a že naozaj, ako sa to hovorí, že v Česku je 10 miliónov a na Slovensku 5 miliónov odborníkov, hokejových trénerov. Obě dvě varianty jsou ve hře a samozřejmě záleží na tom, jestli nám přijde z Ameriky někdo, ať je to Hosa nebo ať je to Tatar, kteří ještě hrajou a samozřejmě my jim přejeme úspěch v té NHL, ale rádi bychom je přivítali v národní mužstvo. Bude hrať Marko Daňo centra alebo pravé krídlo? Určitě na křídle. A ešte jedna otázka, či vás nemrzí pri neúčasti Cháru a Sekeru, že ste vyradili Podhradského, to sa pýta Vlado. Samozrejme pre trénera je to vždy ťažké sa rozhodnúť a vlastne vy ste vždy zodpovední za tú nomináciu. No samozřejmě v národním mužstvu 13 obranců, nebo měli jsme 13 obranců a 13 nemůže jet, může jet jenom 8 a my jsme postupně museli vyřazovat a my už jsme i v tu dobu počítali s tím, že Zdeno Chára nepojede a přece jenom musíme dát příležitost i těm mladší generaci a ukazují se tam velice šikovně ty kluci a jak už tady bylo v těch novinách řečeno, že třeba Mesar už začínal v 18 letech v národním mužstvu, Gráňák v 18, 19. Aj ten Podhradský. Ani ten Podhradský samozřejmě, doba se posunula a teď jsme vsadili na jiné hráče. Pomaličke sa blíži k záveru Nočná pyramída, dnes venovaná hokeju, konkrétne blížiacim sa majstrovstvám sveta. Reprezentačný tréner Vladimír Vujtek sa objavil aj v reklame. Ja som minule išla po meste a videla som vás vlastne na billboarde v takých rôznych pózach, takže ako sa vy na to pozeráte, že vlastne vyskúšali ste si aj niečo iné? No tak já jsem to vlastně zkusil hned první rok, na poprvé tam tu reklamu a já strašně obdivuju ty režiséry a ty kameramany a ty lidi, co kolem toho pracují, protože ten spot běží 25 vteřin a to natáčení, já jsem měl představu, že to je za hodinu hotové a ono se to točí třeba 20 hodin a každý ten záběr se dělá 40-50 krát a to musí být strašná psychická odolnost těch lidí, kteří jsou za to zodpovědní a kteří to dělají.
Ste počas majstrovstiev sveta poverčiví, máte rituály vy ako tréner alebo aj nejaké talizmany? Já bych řekl, že ne, já věřím jenom tvrdou práci a poctivou práci a talismany, to je takový, nevím, já to moc nenosím. Niekedy sa hovorilo, že tréneri nemenia košelu, lebo tá mu priniesla bledomodrá nejaká úspech. Ano, tak na to třeba trošku jako věřím, že tak nevěřím, ale to tak je, že jsme třeba na tom mistrovství v těch Helsinkách, těch 7 vítězných zápasů, tak jsme v jedné košili odchodili jako z pověrčivosti, že je nesmíme vyměnit, tak to je pravda. Opäť nám píšu poslucháči, či vám sa bude trošku aj cnieť za tým slovenským národným mužstvom po tohto ročných majstrovstvách sveta? Ja, tak určitě budu na to vzpomínat, jak už jsem říkal, na ty 4 roky tady, které byly krásné a já jsem si je tady užíval a myslím si, že víme, že Slovensko nemůže každý rok vozit medaile, ale že jsme předváděli i dobrý hokej na těch mistrovstvích světa a já věřím, že i letos předvedem dobrý výkon. Julka z Košic, okrem toho, že drží palce, tak sa pýta, že či príde Tomáš Jurčo? Tomáš Jurčo to má složité. Tam, i kdyby vypadli v tom playoffu, tak on v prvé řadě musí na farmu, protože má dvojcestnou smlouvu a musela by vypadnout i ta farma, aby mohl přijet na mistrovství světa. Čo a ako dlho pred zápasom hokejisti jedia? Tak na to máme speciální lidi, kteří nám připravují ten jídelníček a je to spíš něco lehčího a je to tak 5-6 hodin před tím zápasem. Aký má vaša rodina názor na to, že trénujete slovenský národný tým? Tak my jsme napůl slovenská rodina, že manželka je Slovenka původem a dcera mi žije na Slovensku, takže my jsme s tím nikdy neměli problémy a vůbec ne, protože já jsem vlastně většinu života žil v Československu a 4 roky jsem hrál za Duklu Trenčín, takže já to tak ani nedělím. Vy ste hokejová rodina, lebo vy sa venujete hokeju, syn bol hokejista, teraz je hráčský agent, dcéra Šárka má za manžela hokejistu, nášho Roba Petrovického, už aj vnuk, hrá hokej a čo na to hovorí manželka? Všetko. Tak manželka je taky zvyklá od svojich 20 let, že žije s hokejistou, takže, nebo žila s hokejistou, takže zná ten hokejový život a v podstatě se taky starala o syna, když byl malý a já jsem hrál v Trenčíně, on chodil do té přípravky, do té první třídy a druhé třídy a už chodil na ty tréninky, tak chodila s ním, musela ho tam vodit, protože já jsem měl ty povinnosti do Trenčína, takže ona se od jeho prvních krůčků vlastně až do toho, než se dostal do prvního mužstva, tak se o něho staral víc než já. Trošku aj s ňou komunikujete, že ako sa tvorí ten tým, či aj ona vám hovorí, má taký iný ženský pohľad možno na ten hokej a trošku zabrdne do tej zostavy, či by ste mali toho hráča zobrať, alebo nie? Tak ona by chtěla jako se do toho montovat, ale prostě ne, to si dělám sám, ale samozřejmě, že ona už si myslí, že za ty roky, že už tomu taky rozumí a chtěla by sem tam přispět nějakou tou radou. No ale necháme to radši na tí chlapi. Teraz bude mať príležitosť prísť pozrieť sa osobne do Ostravy, bude chodiť na zápasy, bude tam mať na štadióne čestné miesto? Tak bude chodiť samozrejme na tie zápasy, chodí se mnou i na Vítkovice a dívá sa na národné mužstvo v televízii, takže ako je dosť veľká faninka. Teraz to predsa len bude iné, pretože bude vám tam priamo na tom mieste držať palce a teda, ja neviem, veriť, že Slovensko vyhrá ten tým. Takže pre vás to bude taká podpora, alebo budete možno v myšlienkach niekde, že tak nedarí sa nám, je tu moja manželka. Tak myslím si, že na ní moc neuvidím, že budú mať iné starosti a že v tom davu, že sa tam nejak ztratí na tom hřišti, ale samozrejme je to vždycky dobré, když tam človek má tú podporu. A ešte keď sa opýtam, už sme spomínali, aj vnuk hrá hokej. Vy ste rád, že vlastne máte takých následovníkov, že v tej rodine sa ten hokej dedí? No tak já mám rád vůbec, že když děti dělají sport, ale musí je to bavit, musí prostě si chtít sami a musí prostě zatím jít za tím cílem celé vědomí a musí tam vidět ten požitek. Já třeba od syna zase děti, tak ty nesportujou, mají jiné zájmy a nutit se ty děti nedá. Ty děti to musí sami chtít.
aj Ryanovi trošku radíte, alebo niečo mu poviete, keďže ste tréner národného týmu, takže či si berie od vás tie rady? Tak já ho zase tak moc nevidím, ale jsem tam zase přišel podívat, jsem mu něco řekl do toho jeho umění a on to celkem bere. Hokejový šampionát v Prahe a Ostrave sa nám blíži. Každoročne majstrovstvá pritiahnu k obrazovkám tisícky fanúšikov. No a to je zvýšený tlak na trénera, na hráčov a aj na celý tím. A ako toto všetko zvládať v tých napätých situáciách, možno aj to vás učí psychológ, alebo možno skôr, že mentálny coach Peter Bielik. Je pri našom týme a je potrebný? No, tak letos jsme přešli k tomu, aby jsme vzali toho trenéra, protože přece jenom si myslíme, že každá maličkost může posunout ten moment mezi úspěchem a neúspěchem je strašně malý. Takže si myslíme, že každá ta maličkost může posunout to mužstvo. Stejně jak jsme vzali trenéra brankářů a nechceme nic podcením. Je to v podstatě pro nás domácí mistrovství světa a máme to blízko. Není to tak náročné ani finančně, takže jsme využili tyhle možnosti a vzali jsme ty 2 kluky do realističného týmu. Ako na jeho prítomnosť reagujú hráči? Tak ono je to někteří. Oni někteří už ho znali, pracují s ním delší dobu a i hráči z Ameriky s ním už delší dobu jsou ve spolupráci a samozřejmě ti, co jsou na to zvykli, tak ho berou pozitivněji než ti, s kterýma začíná. Rozprávate sa aj vy s ním? Aj vy chcete od neho nejaké rady? No tak samozřejmě, že jsme tak zvědaví, jak ti hráči reagují na určité jeho názory. A vidíte už nejaké zmeny? Lebo začali ste s ním pracovať vo februári, keď bola Slovakiaka v Banskej Bystrici? No tak ty změny nejsou tak rychle a oni jsou strašně malé, tak posuny jsou strašně malé. Jenom když nám obratí 3 kluky z negativa na pozitivum, tak už je to plus pro to mužstvo. Je to dôležité asi, aby hráč teda si veril a myslel nie negatívne alebo pozitívne? Absolutně důležité. Když jde s negativním názorem do kabiny na let, tak to mužstvo ovlivní strašně špatným stylem. A když tam přijde pozitivně, dobře naladěný a pozbudí to mužstvo, tak to mužstvo pak úplně jinak pracuje. Predsa len počas šampionátu sú napäté situácie, niekomu sa niečo nevydarí, niekomu sa vydarí niečo viac, takže potom po zápase si hráčov zoberete vy akoby na taký koberček, kde ich pochválite, alebo trošku skritizujete, alebo sa to deje v kabíne? Tak většinou mám proslov celému mužstvu po té zápase nebo až příští den. Rozebíráme si určité věci a nemám ve zvyku křičet nějak nebo vyčítat po tom zápase. Prostě musí se to rozebrat, i v klidu si to rozebrat. Každý ten hráč pozná a ví, kdy udělal chybu a ví o té chybě a nějakým kříkem a nějakým takovým slovním projevem se to moc nespraví. Spíš se musí říct, tam si měl udělat to, tam si měl udělat to, tam si neměl jít doleva, měl si jít doprava. Dávám takový příklad. A v tom se to mužstvo pak formuje a i ten hráč se formuje. Ešte tu máme aj otázky od poslucháčov. Či ste mali nejaký obľúbený, alebo máte obľúbený tím v NHL a či ste niekedy snívali o tom, že keď ste boli mladí, či ste mali tú túžbu zahrať si vlastne v profilige? Tak když já jsem byl mladý a když jsem hrál, tak ještě se o NHL moc nevědělo v Československu. Vůbec se o něm nepsalo. Byl to kapitalistický produkt tenkrát a až po tom 90. roku se otevřely ty hranice a začalo se i o ten NHL psát a v tu dobu, kdy já jsem ještě hrál, tak kdo chtěl hrát NHL, tak musel emigrovat a tohle to mě nikdy nenapadlo, abych emigroval. Neměl jsem na to povahu a nějak jsem nechtěl z Československa odejít. Myslíte si, že či nás Slovinci dokážu prekvapiť tak ako v Soči 2014? To bolo také nepríjemné, taká ľadová sprcha? Tak já věřím, že ne, že už nás nepřekvapí, ale samozřejmě v hokeji je všechno možné. Dneska už to nejsou hráči, kteří by někde hráli podřadné ligy. Několik hráčů hraje v Česku, několik hráčů hrálo za Slovan Bratislava, hrajou v německých ligách. Už jsou dneska Kopitar je jeden z nejlepších hráčů NHL, který taky přijede že na to mistrovství světa, takže ti hráči jsou dneska vyspělí, my to trošku pořád podceňujeme, Norsko, Dánsko, Slovinsko, že Bělorusko to jsou vlastně
hráči, kteří hrali Ruskou ligu, že hrajou Ruskou ligu, hrajou KHL-ku. Takže dneska už není takových vloženě slabých mužstev. I s těma mužstvama, které jsem teď vymenoval, které budeme mít na začiatok šampionátu, tak musíme podat maximální výkon. Pán trenér, na záver, čo si želáte pred tým šampionátom, pre vás posledným? Tak já si želám toho, aby jsme zahrali dobrý hokej, aby jsme potěšili diváky a samozřejmě měli určitý úspěch a nejmín do toho čtvrtfinále, aby jsme se dostali a jak už jsem říkal, tam potom už se může stať všechno. Tak to vám želáme aj my. Na záver ešte Iveta z Bratislavy. Pozdravujem pána trénera Vojtka a želám mu zo srdca všetko dobré a kiež by z tohto posledného šampionátu odchádzal s medailou. Veľmi sa naň teším. Tak tešíme sa aj my. Pán tréner, veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a že sme spolu tu strávili viac ako 1,5 hodiny. Želáme vám veľa šťastia a naozaj nech sa vám v Ostrave darí a aby ste potešili celé Slovensko. Ja ďakujem moc.